Firma Metal Arsenal Trade vám představuje k řadě výrobků EcoTarp. Nyní jsme uvedli na trh řadu tréninkových figurín pro záchranáře a hasiče. Celkem jich je vlastně 26 druhů. Teďkon vlastně sezóna soutěží v disciplíně TFA a proto chceme upozornit na jednu naši figurínu, která má 80 kg a dá se použít do této soutěže. Figuríny simulují vlastně tělo živého člověka, protože jsou váhově vyrobeny tak, že vlastně máte pocit, jako byste zacházeli s bezvládným živým člověkem. Což je pro tuhle soutěž důležité a prostě perfektní. Protože tahle soutěž je teď v České republice oblíbená, tak vlastně všechny hasičské sbory nemají peníze na to, aby si figuríny pořídili. Takže naše firma udělala teď na novinku, že za určitý poplatek si figurínu můžete zapůjčit na trénink nebo když pořádáte soutěž. Pokud budete chtít více informací, koukněte se na stránky www.ecotarp.com, tam najdete všechny kontakty.